Každý den se bojíte o život. Nevíte, jestli se někdy uvidíte se svojí rodinou. A přitom rodina, to je jediná věc, na kterou se v tom zajetí upínáte. No a teď, když máte rodinu zpátky, jste šťastný? Jsem doma. S dětma, s manželkou. Všechno jako dřív. Takže já jsem... vděčnej. Jak to vidíte vy, Heleno? Jak to vidím já? Co byl Čestmír pryč, tak můj život se totálně změnil. Víte, já jsem byla přesvědčená, že zemřel. A bylo mi strašně smutno, strašně smutno. A když mi bylo úplně nejhůř, tak se objevil jeden člověk a ten mě podržel nad vodou. Měli jste spolu vztah? Ano. Ale už jsem tě přece odpustil, ne? To je za náma. Ale to není pravda, ty to přece dobře víš. Já nedávno jsem za ním utekla. No aha. My se pořád doma tváříme, že se nic nestalo. Super tohleto, tak to mám za to, že se snažím být tolerantní. Jo? Ale ne. Vaše žena má pravdu, jestli se máme dobrat jádra problému, musíme to pojmenovat přesně. I když to bude bolet. Přesně. Sere mě, že se ten tvůj mladý podržel nad vodou. Žárlím na tebe a já nechápu, jak jsi mi to mohla udělat. A když tě nevíc potřebuju, tak táhnej za ním. Já chci zpátky svoji rodinu, to je jediný, co chci. Chci vás mít doma, chci být v klidu. Nechci se ničem šťourat, nechci nic řešit.